Za temné noci se dostalo dopravní letadlo společnosti Flash Airlines do vážných potíží. Snižte tah! Veškeré úsilí tříčlenné posádky však bylo marné. Naše letadlo padá! Slyšel jsem výkřiky a hluk. A pak už jenom ticho. Česká televize uvádí cyklus kanadských dokumentárních rekonstrukcí letecké katastrofy. Tento příběh je pravdivý. Rekonstrukce se opírá o úřední protokoly a svědectví přímých účastníků. Osudná noc nad Rudým mořem. Starověké památky lákají do Egypta turisty z celého světa. Evropané sem však stále častěji míří také za sluncem a vyhřátým pískem zdejších pláží. Město Sharm el-Sheikh leží asi 400 kilometrů jihovýchodně od Káhiry. Letovisko na pobřeží Rudého moře je vyhledávaným cílem lidí toužících po odpočinku. Sharm el-Sheikh se v poslední době stal pro Evropany oblíbenou destinací. Největší zásluhu na tom má snadná dostupnost. Je to pouhých 5 hodin letu. A samozřejmě průzračné moře a nádherné hory, je to prostě výjimečné. Popularita města roste. Místní letiště odbaví ročně více než 4 miliony cestujících. Počátkem roku 2004 však místní pláže nepřitahovaly pouze turisty. Na oficiální návštěvu do této oblasti zavítal britský premiér Tony Blair. Třetího ledna, 30 minut po 2. hodině raní. Mnozí výletníci si ještě užívali nočního života. Ale kapitánovi Abdulláhu Chedrovi zazvonil na nočním stolku budík. Právě mu začínal pracovní den. Bývalý důstojník egyptského vojenského letectva teď létal pro čártrovou společnost Flash Airlines. Mezi kolegy byl známý svou precizností. Nikdy mě nepustil k tomu, abych mu zabalila kufr. Říkával, že si svoje věci musí připravit sám, aby na nic nezapomněl. Vždycky přesně věděl, co bude na cestu potřebovat. Na chodbě se kapitán Chedr potkal s prvním důstojníkem El Shafim. Čekala je společná cesta do Paříže. Dobré ráno. Dobré ráno, pane. Mladému pilotovi bylo pouhých 25 let. Pascal Mercier s rodinou měl tímto letadlem také letět, ale změnil plány. Měli jsme rezervované letenky u Flash Airlines. Ale v cestovní kanceláři mi řekli, že bychom museli brzy vstávat a pak ještě v Káhiře přestupovat. Máme 3 malé děti a nejmladší dceři byly teprve 2 roky. Taková cesta by pro ně byla velmi namáhavá. A tak jsme náš let odložili na pozdější hodinu. U jiných turistů nepohodlí časného budíčku vyvážila výhodná cena nabízených letenek. France Tillier se do Paříže vracel s celou rodinou. Po 2 týdnech strávených u moře. Mému švagrovi krátce předtím zemřel otec.
Rozhodl se tedy vzít svou matku, děti a manželku na dovolenou do Egypta. Nejeli obdivovat památky. Chtěli jenom změnit prostředí a odpočinout si. Právě proto si vybrali Sharm el-Sheikh. Z dovolené se do Paříže vracela i Fatima. Matka pěti dětí letěla sama. Před odletem ještě zavolala synovci do Francie. Probudila mě brzy ráno, ale já jsem se s ní nechtěl dlouho vybavovat. Byla ten typ, co volá kvůli každé maličkosti. Všechno si stokrát ověřovala. I když měla před sebou pětihodinový let, musela se ujistit, že ji přijedu na letiště vyzvednout. Na palubu letadla nastoupilo celkem 148 cestujících a členů posádky. Bylo 5 hodin ráno. Třetím mužem v kokpitu byl Abdul Hamid. Procházel výcvikem, aby se mohl stát prvním důstojníkem. Piloti poslouchali předpověď počasí a byli poněkud zmateni. Neřekl jasno, řekl oblačno a jasná obloha. To si přece odporuje. A víš kamraku? Řekl jen oblačno a jasná obloha. Rozptýlená oblačnost? Je to možné. Dobré ráno. Dobré ráno. Kapitán zjistil, že jeden z palubních přístrojů nefunguje. Ale přivolaný technik tvrdil, že závada není vážná a opravu nevyžaduje. Celou záležitost nakonec odbili vtipem na úkor prvního důstojníka. Minule si dosednul pěkně tvrdě. Dobré ráno, dámy a pánové. Jménem kapitána Chedra a celé posádky vás vítám na palubě letadla společnosti Flash Airlines. Egyptský Boeing 737 vzlétl ještě před úsvitem. Nejprve vystoupal nad Rudé moře. Pak měl nabrat kurz na Káhiru. Letadlo letělo klidnou a temnou nocí. Měsíc nesvítil a za okénky nebylo téměř nic vidět. V pilotní kabině mezitím zavládl určitý neklid. Co se to děje? Kapitána zarazilo chování letadla. Točíme vpravo. Cože? Zatáčíme doprava. Doprava? Jak je to možné? Letadlo mělo nad mořem provést zatáčku doleva. Ale místo toho zatáčelo na opačnou stranu. Dobře. Kapitán se chtěl vrátit do původního kurzu, ale situace se ještě zhoršila. Náklon! Kapitán měl vážný problém a nařídil prvnímu důstojníkovi zapnout autopilota. Autopilot! Autopilot! Ten však nefungoval. Nefunguje, kapitáne! Boeing byl v té chvíli téměř na zádech. Naše letadlo padá! Stroj ve spirále nabíral na rychlosti. Jen několik minut po vzletu se řízení vymklo kontrole. Letadlo se rychlostí 700 km v hodině řítilo k mořské hladině. Cenné sekundy ubíhaly. Ještě před několika okamžiky vládla na palubě ospalá nálada.
Letadlo bylo zaplněné převážně francouzskými rodinami, které se vracely z příjemné dovolené. Ale rázem se všechno změnilo. Silné přetížení zatlačilo cestující do sedaček a kapitánu Chedrovi znesnadňovalo řízení. Třetí člen posádky Abdul Hamid viděl, že stroj letí příliš rychle. Snižte tah! Rychlost se už blížila k konstrukčnímu limitu. Letadlo se téměř převrátilo na záda, ale zdálo se, že posádka situaci začala zvládat. Potom se kabinou rozezněl výstražný signál. Varoval před nebezpečnou blízkostí mořské hladiny. Rodina Pascala Mercier byla ubytována v hotelu na pláži. Dcera se najednou probudila a začala usedavě plakat, jako by jí něco polekalo. Možná zaslechla tu ránu. Bylo po 5. hodině raní. Od vzletu uplynulo jen několik minut. Letadlo náhle zmizelo z obrazovek radarů. Po východu slunce bylo objeveno místo havárie. Záchranná akce však skončila bez úspěchu. Stroj se při dopadu rozpadl na kusy. Pisatel této pohlednice jistě předpokládal, že domů dorazí dřív než ona. Na hladině pluli jen menší kusy trosek, ty větší klesly ke dnu. Nehodu nikdo nepřežil. Zahynulo 148 osob. Let číslo 604 měl na De Gaulově letišti v Paříži přistát dopoledne. Nejprve byl veden jako zpožděný. Teprve později začali zaměstnanci letištní správy kontaktovat znepokojené příbuzné a přátele pasažérů. Zeptali se mě, jestli náhodou nečekám na někoho, kdo má přiletět ze Sharm el-Sheikhu. Odpověděl jsem, že ano. Řekli mi, ať s nimi jedu do hotelu, že mi tam všechno vysvětlí. Byla tam velmi napjatá atmosféra. V hotelové hale jsme potkávali lidi, na kterých byla vidět ohromná úleva. Právě se totiž dozvěděli, že jejich blízcí nebyli zapsáni na seznamu pohřešovaných. Přišel nějaký muž s papírem a povídá: tady to je Hyžáží Fatima. Je mi líto, ale musím vám oznámit, že vaše teta zahynula. Později našel Mohamed v hlasové schránce vzkaz, který mu poslala Fatima z paluby letadla. Slyšel jsem výkřiky a hluk, pak už jenom ticho. Manželka kapitána Chedra se o neštěstí dozvěděla od syna. Volal mi ze zahraničí. Prý někde slyšel, že letadlo společnosti Flash Airlines havarovalo. Nechtěla jsem tomu uvěřit, ale pak jsem pomalu musela tu hořkou pravdu přijmout. V letovisku kontrolovali zaměstnanci hotelů pokoje, ve kterých bydleli cestující letu číslo 604. Jedno apartmá bylo stále obsazené. Pane Merciere, ten muž se mi najednou rozplakal na rameni.
Byl upřímně šťastný, že nás vidí. Myslel, že jsme tím letadlem odletěli. Jsou tady! Z našeho hotelu bylo na palubě 82 lidí. Byl to nesmírně zvláštní, velice tíživý pocit. Měli jsme štěstí. Posádka nevyslala žádný nouzový signál ani žádnou informaci o možném nebezpečí. Ke katastrofě došlo krátce po startu. To vyvolalo podezření, že šlo o bombový útok. Bylo opravdu velmi podivné, že se letadlo zřítilo pouhých několik minut po vzletu. Vyšetřovatelé zjistili, že trasa letu vedla přímo nad místem, kde má letní sídlo egyptský prezident Husni Mubarak. A nedaleko odtud byl ubytován britský premiér Tony Blair s rodinou. Ministerský předseda měl navíc onoho dne odlétat ze stejného letiště. Okamžitě byla zvýšena bezpečnostní opatření. Dva dny po neštěstí obdržely egyptské úřady telefonát. K zodpovědnosti za nehodu se přihlásili jemenští teroristé. Prý tak protestovali proti francouzskému zákonu zakazujícímu nosit ve státních školách muslimské šátky. Navzdory tomuto prohlášení a navzdory zvěstem, které Egyptem kolovaly, vyšetřovatelé terorismus rychle vyloučili. Když jsou trosky rozsety po velké ploše, znamená to, že se letadlo rozpadlo už ve vzduchu. A s největší pravděpodobností následkem exploze. Ale v tomto případě jsme jich na hladině nalezli poměrně málo a navíc na malé ploše. Z toho vyplývá, že letadlo bylo při nárazu na vodu ještě nepoškozené. Teroristický útok to nebyl. Co tedy způsobilo tak náhlý pád? Vyšetřovatelé stáli před těžkým úkolem. Vrak se potopil pod hladinu Rudého moře. Potápěči se potýkali se žraloky, kteří se houfně stahovali k místu neštěstí. Bylo objeveno jen několik těl obětí. Většina byla pohřbena v trupu letadla, ležícího v tisícimetrové hloubce. Ze všeho nejdříve bylo nutné najít černé skříňky. Pokud odolali nárazu, nacházeli se na mořském dně. Pro tuto část Rudého moře však nebyly k dispozici podrobné mapy. Vzhledem k národnosti obětí nabídla veškerou možnou pomoc francouzská vláda. Francouzi zareagovali okamžitě a vyslali na místo neštěstí loď vybavenou speciálním robotem pro podmořský průzkum. Ale vrak ležel příliš hluboko. Francouzský robot by nedokázal odolat tlaku, který na dně působí. Vyšetřovatelé se tak dostali do časové tísně. Černé skřínky vysílají rádiový signál pouze po dobu 30 dnů. Kdyby se je do měsíce nepodařilo vyzvednout, záhada letu číslo 604 by mohla zůstat nevyřešena. Naší nejvyšší prioritou proto bylo dostat se k těm zapisovačům dříve, než se vybíjí baterie jejich radiomajáků. Na jejich lokalizaci a vyzvednutí jsme pracovali doslova ve dne i v noci. Příbuzní a přátelé obětí truchlili nad smrtí svých blízkých. Tlak na vyřešení případu se stupňoval. Z hlediska počtu francouzských občanů to bylo největší letecké neštěstí v našich dějinách.
Američtí, francouzští a egyptští odborníci spojili síly. Zatímco osud černých skříněk byl stále nejasný, soustředili svou pozornost na přepravce. Flash Airlines provozovali pouze dvě letadla. Šlo o nízkonákladovou leteckou společnost, jejíž služby využívala převážně evropská klientela. Během předchozích 10 let se v této části světa velmi rozšířilo levné cestování. Nízká cena letenek na úkor pohodlí si získala řadu příznivců. Typickými destinacemi byla přímořská letoviska jako právě Sharm el-Sheikh. Jedním ze způsobů, kterými tyto společnosti srazily cenu letenek, bylo maximální vytížení strojů. Nepřetržitý provoz je však pro letadla i posádky velmi náročný. Po havárii se ozvalo několik bývalých klientů společnosti, kteří si stěžovali na předchozí lety. Vracel jsem se z dovolené. Rok před nehodou během letu z Sharm el-Sheikhu do Boloni spozoroval jeden cestující, že z motoru letadla Flash Airlines šlehají plameny. Pojďte sem. Hoří motor. Vidíte? Tam. Stroj musel nouzově přistát. Vyšetřovatelé dále zjistili, že v roce 2002 provedl švýcarský letecký úřad neohlášenou kontrolu jednoho letadla společnosti Flash Airlines. V kokpitu chyběly dýchací masky. Zásoby kyslíku neodpovídaly předpisům. A některé palubní přístroje nefungovaly. Letadlo smělo odletět teprve po 8 hodinách, když byly všechny závady odstraněny. O několik dnů později zakázalo Švýcarsko této společnosti létat nad svým územím. Podobné opatření přijalo i Polsko. Norské cestovní kanceláře s ní přestaly uzavírat smlouvy. Zákaz provozu v konkrétní zemi je poměrně neobvyklý. Museli opravdu vážně porušit bezpečnostní předpisy. Spolehlivost strojů přepravce byla zpochybněna. Vyšetřovatelé proto prošli jejich technickou dokumentaci. Zjistili, že poslední servisní záznamy existovaly jenom v originálech. A ty zmizely spolu s letadlem v hlubinách. To, že sebou na palubě měli originál knihy údržby, je samo o sobě vážným přestupkem. Úřad pro civilní letectví vydal jasné instrukce, že takový postup je zcela nepřípustný. Francouzské úřady byly rovněž znepokojeny stavem letadel společnosti Flash Airlines a zakázali jim létat do Francie. O technické způsobilosti stroje tedy panovaly značné pochybnosti. To však v žádném případě neplatilo pro posádku. Kapitán Chedr byl zkušeným dopravním pilotem, který těžil z dlouholeté služby ve vojenském letectvu. Během kariéry létal na moderních stíhačkách i s velkými nákladními letouny. Na kontě měl více než 7000 letových hodin a 2000 hodin jako letový instruktor. Byl velkým vzorem pro mladší kolegy. Přestože vyšetřovatelům stále chyběly důkazy, přišli s další pracovní hypotézou. Co když se vynikající pilot pokoušel zachránit letadlo s vážnou technickou poruchou? Co se to děje? Co se tehdy opravdu dělo v kokpitu Boeingu 737 společnosti Flash Airlines, se už nikdo nikdy nedozví. Jisté je jenom to, že zahynulo všech 148 osob na jeho palubě. Vyšetřovatelé se mohli opírat pouze o nepřímé důkazy.
Vrak ležel na mořském dně. A černé skřínky se stále nepodařilo najít. Když se letadlo zřítí do moře, vždycky máme obavy, zda se podaří zapisovače vylovit. Přitom poskytují vyšetřovatelům zásadní informace o průběhu letu. Bez nich je zjišťování příčin velmi těžké. Po několika denním úsilí se konečně dostavil úspěch. Francouzská pátrací loď zachytila signál radiomajáků obou skříněk. Modernější model robota se stoupil do hlubin. Síla nárazu rozmetala trosky po velké ploše. Vyzvednutí letových zapisovačů proběhlo úspěšně. Od nehody uplynuly 2 týdny. Po dlouhém čekání měli vyšetřovatelé v ruce důležitá fakta. V Káhiře začala pracovat skupina egyptských, francouzských a amerických odborníků. Nalezením černých skříněk vyprošťovací práce prakticky skončily. Bylo vyloveno ještě několik menších kusů, ale samotný vrak ležel hluboko. Jeho vyzvednutí by bylo příliš nákladné. Vyšetřovatelé se tedy soustředili na to, co měli k dispozici. Doufali, že jim záznamy zapisovačů pomohou odhalit tajemství posledních minut osudného letu. Na základě informací ze zapisovače letových údajů a radaru jsme sestavili počítačovou animaci zobrazující letovou dráhu. Výsledný obraz hovořil zcela jasně. Krátce po vzletu zahájilo letadlo zatáčku doleva. V zápětí se však začalo zatáčet na opačnou stranu. Hlasový záznam svědčil o tom, že obrat kapitána překvapil. Zatáčíme doprava. Cože? Jak je to možné? Analýza nahrávky prokázala, že se piloti setkali s něčím naprosto neobvyklým. S nějakým problémem, který vůbec nemohli pochopit. Vyšetřovatelé zkoumali další letové údaje. Snažili se najít příčinu podivného chování letadla. Vychýlení z kurzu mohla způsobit mechanická závada. Z nahrávky také zjistili, že letadlo nebylo před vzletem úplně v pořádku. Kapitán se dotazoval technika na poruchu jednoho z přístrojů. Z odposlechu bohužel nebylo jasné, o jaký problém se jednalo. Žádný z členů komise nebyl schopen s jistotou určit, o kterém palubním systému ti dva spolu v kokpitu hovořili. Podstatná část vraku zůstala ležet na mořském dně, takže nebylo možné ověřit některé hypotézy. Tragickou shodou okolností cestoval onen technik na palubě letu číslo 604 také. Informace ze zapisovače letových údajů, které jsme měli k dispozici, nás přivedly k domněnce, že letadlo začalo zatáčet doprava samo od sebe. Co se tedy vlastně stalo? Důkladné vyšetření nehody může trvat i několik let. V případě letu Flash Airlines však byla situace značně stížená. Vyšetřování leteckých nehod bývá časově i finančně velmi náročné. A to především tehdy, když není možné fyzicky prozkoumat trosky letadla. Než zveřejníme nějaké závěry, musíme si být absolutně jisti. Nespokojenost příbuzných a přátel obětí rostla. Ubíhaly týdny a měsíce a stále nebylo zveřejněno žádné vysvětlení.
Protestovali jsme před egyptskou ambasádou, protože jsme neměli žádné zprávy. Uplynulo už 11 měsíců a nikdo nás o ničem neinformoval. Nedlouho poté vydali egyptští vyšetřovatelé prozatímní komuniké. Zveřejnili veškeré informace získané z černých skříněk. Zatím se však neodvažovali vyvodit z nich jakékoliv závěry. Dámy a pánové, dobrý večer. Vzhledem ke složitým okolnostem případu to v této fázi nebylo možné. Nezbývalo, než pokračovat v pátrání. Bylo vypracováno několik možných scénářů. K jejich potvrzení však stále chyběly důkazy. Podrobně jsme probrali každou přijatelnou hypotézu. Vytvořili jsme teoretický model události a ten jsme potom porovnávali se všemi shromážděnými daty. Celkem bylo prověřeno 50 různých verzí. Ty, které neodpovídaly získaným údajům nebo které odporovaly fyzikálním zákonům, jsme postupně vylučovali. Vyšetřovatelé odletěli do Spojených států, aby tam na leteckém simulátoru ověřili nejpravděpodobnější scénáře. Pokud by dokázali napodobit chování letounu Flash Airlines, mohli by odhalit příčinu jeho pádu. S výsledky testů se vrátili do Káhiry. Existovaly pouze 4 mechanické závady, které mohly způsobit neobvyklé chování letadla. Klíčem k vyřešení celé záhady byla odpověď na to, proč se egyptský Boeing odchýlil z kurzu. Všechny 4 uvažované mechanické závady mohly způsobit samovolný náklon. Ani jednu z nich jsme proto nemohli vyloučit. 2 z možných scénářů se týkaly spoilerů neboli rušičů vztlaku na pravém křídle. Jsou to plochy, které se vyklápějí na horní části křídel. Narušují proudění vzduchu, zvyšují odpor a letadlo se nakloní a zatočí. Kdyby se pilotovi zasekla řídící páka nebo lana řízení, které je ovládali, mohli rušiče vztlaku způsobit odchýlení z kurzu. Tato teorie zněla věrohodně, ale chyběl jakýkoliv hmatatelný důkaz. Letadla Flash Airlines měla řadu technických problémů, ale nikdy se netýkaly spoilerů. Odborníci museli hledat vysvětlení jinde. Další uvažovanou příčinou havárie mohla být křidélka letounu. Těmito plochami na odtokové hraně křídla se řídí náklon letadla. Nefunkční křidélko by mohlo stroj naklonit doprava. Pokud by posádka tento problém neřešila, mohlo by letadlo přejít do sestupné spirály. Porucha vyvážení křidelek mohla Boeing dostat do letového režimu, který skončil havárií. Ale ani tato teorie nebyla podložena důkazy. Navíc problém s vyvážením křidelek dokážou piloti zvládnout. V takovém případě by stačilo silou otáčet volant řízení opačným směrem. Náklon. Při poslechu zvukového záznamu mátli vyšetřovatelé zmínky o autopilotovi. Autopilot! Autopilot! Kapitán vydal pokyn aktivovat automatické řízení. Stroj však nereagoval a přešel do pádu. O něco dříve se udála jiná zvláštní situace. Během stoupání nad Rudé moře nejprve řídil sám kapitán, ale pak se rozhodl přepnout na autopilota. Autopilot? Zapisovač letových údajů potvrdil, že autopilot byl skutečně zapnutý. Ještě ne.
Pak si to však kapitán zřejmě rozmyslel. Záznamy prokázaly, že autopilot byl aktivován pouhé 3 sekundy. Vyšetřovatele tedy napadlo, že zařízení mohlo selhat a nevypnulo se. A posádka o tom v tu chvíli vůbec nevěděla. Možnosti selhání autopilota jsme věnovali hodně času. Bylo téměř nemožné prokázat, že k tomu došlo, a stejně tak nemožné vyloučit, že k tomu nedošlo. Ta teorie však vypadala velice slibně, protože nabízela scénář, který se v mnoha ohledech shodoval se skutečností. Zarážející však bylo zjištění, že bez ohledu na to, co se stalo dříve, piloti letadlo ve finální fázi letu řídili ručně. Všechno nasvědčovalo tomu, že se kapitánovi podařilo těsně před dopadem řízení obnovit. Proč případná technická závada najednou pominula? Komise se proto zaměřila také na to, v jaké kondici byla sama posádka. Podle našeho názoru nebyla dostatečně prozkoumána úloha lidského faktoru. Překážkou mohla být úcta, kterou egyptští piloti požívají. Egypti jsou velmi vážení, především ti, kteří sloužili v armádě. V čele země stojí už po mnoho let důstojník letectva. Když se něco stane, tak jsou piloti hájeni. A vina se obvykle svalí na techniku. Kapitánem osudného letu byl válečný hrdina, který měl za sebou tisíce hodin v kokpitu. Pak narazili vyšetřovatelé na podivnou skutečnost. Ještě než letadlo nepochopitelně zatočilo doprava, se odehrály 3 věci najednou. Stroj předčasně ukončil levou zatáčku. Příď se začala zvedat a výrazně poklesla rychlost. Kapitán však po celou dobu mlčel. Jakoby si vůbec ničeho nevšiml. Sám jsem na této trase letěl v noci a se stejným typem letadla. Pilot by v žádném případě neměl nechat klesnout rychlost ani zvýšit náklon o více než 5 stupňů, aniž by jasně oznámil důvody svého počínání. Někteří z členů komise proto přišli s poněkud nečekanou teorií. Podle nich mohla kapitána Chedra postihnout prostorová dezorientace. To je fyziologický stav, do kterého se může v letadle dostat každý. Souvisí s činností vnitřního ucha. Nad tmavým oceánem, bez viditelného horizontu a pozemních světel, se může stát, že pilot nedokáže vizuálně rozlišit, jestli letí nahoru nebo dolů, doleva nebo doprava. Pokud dojde k pohybu tekutiny ve vnitřním uchu, stačí, když nakloní hlavu. A může to u něho vyvolat pocit, že letí rovně, i když ve skutečnosti zatáčí. Podmínky pro vyvolání iluze zaletu byly více než příhodné. Stroj vzlétl za bezměsíčné noci. Kapitán řídil ručně a zatáčku zahájil během stoupání. Určovat polohu pouze pomocí smyslů muselo být nad temným mořem velmi obtížné. Potvrďte. Rozumím. Točit vlevo a stoupat do letové hladiny 306. Maják Charm. Byla to opravdu velmi náročná situace. Venku nebyly žádné viditelné orientační body. Nesvítil měsíc, letěli nad jednotvárnou a temnou hladinou. V takové chvíli a za těchto okolností si jako profesionál musíte připustit, že můžete ztratit orientaci.
Stalo se to už mnohokrát a za posledních 10 let kvůli tomu zemřela spousta lidí. Zatímco letadlo mělo pomalu zatáčet doleva, volant řízení se zvolna otáčel opačným směrem. Kapitán si to vůbec nemusel uvědomit. Analýza pohybů řídících ploch ukázala, že kapitána Chedra něco stále táhlo doprava. Mohl to být falešný horizont nebo něco, co zahlédl z okna. Vidíte to taky? Nebo možná uvěřil, že opravdu opravuje chybu způsobenou letounem. Domníval se, že letadlo vyrovnal, ale v zápětí obdržel zcela protichůdné informace. Točíme vpravo. Cože? Zatáčíme doprava. To kapitána ještě více zmátlo. Byl přesvědčen, že už problém vyřešil, ale dozvěděl se, že potíže teprve začaly. Kapitán řídí letadlo a snaží se orientovat v aktuální situaci. A najednou mu první důstojník překvapivě oznámí, že skutečnost je úplně jiná. Zatáčíme doprava. Egyptští vyšetřovatelé připustili, že kapitán mohl být dezorientován. Ale nevěřili, že to byl jediný problém, se kterým se posádka potýkala. Nemáme nic, co by svědčilo o tom, že šlo o prostorovou dezorientaci. Ale nemůžeme to ani vyloučit. V každém případě však měl dostatek času na to, aby problém rozpoznal a podnikl kroky k jeho nápravě. Brzy ovšem vyšlo najevo, že posádka nebyla vůbec připravena na to, aby takovou situaci mohla zvládnout. Piloti společnosti Flash Airlines totiž neprošli příslušným výcvikem, který jim mohl zachránit život. Od havárie letu číslo 604 společnosti Flash Airlines uplynuly 2 roky. Vyšetřování příčin nehody od začátku komplikovala řada skutečností. Vrak letadla ležel hluboko na dně moře. Přestože byly černé skřínky nalezeny a vyloveny, stále zůstávalo více otázek než odpovědí. Bylo snad příčinou katastrofy obyčejné lidské selhání? Nebo za vším stál špatný technický stav letadla? Vyšetřovatelé, nepřestávající usilovat o rozluštění záhady, učinili překvapivý objev. Vedení společnosti Flash Airlines přiznalo, že piloti neabsolvovali výcvik optimalizace součinnosti posádky, přestože to nařizovali předpisy. Získané zkušenosti přitom mohly významně ovlivnit jednání v kritické situaci. Optimalizace součinnosti je program, ve kterém se piloti učí pracovat společně a vzájemně se podporovat. Kdyby takovým výcvikem posádka prošla, dopadlo by to pravděpodobně úplně jinak. Američtí experti se domnívali, že mladý první důstojník rozpoznal potíže dříve než kapitán, ale neodvážil se zkušenějšímu kolegovi oponovat. Cože? Zatáčíme doprava. Ani se nepokusil zasáhnout do řízení. První důstojník měl nejlepší představu o skutečné poloze letadla. Výcvik optimalizace součinnosti by ho naučil převzít řízení ve chvíli, kdy kapitán nepodniká kroky k nápravě. Osudného rána zazněla v kokpitu slova, která napovídala, proč se první důstojník neodvážil zpochybňovat jednání kapitána. Poslouchej, včera jsme přistávali za soumraku, slunce bylo těsně nad obzorem, svítilo rovnou do očí a on už hlásí v dohledu. Co v dohledu? Ještě je mladý. Vítka nemusela být míněna ve zlém, ale v prvním důstojníkovi mohla utvrdit dojem, že se má od kapitána stále co učit.
Slunce nás oslepovalo a on už hlásí v dohledu. Jak na to přišel? Byla to negativní zpětná vazba. Mladý pilot musel zaváhat. Nechtěl se znovu dopustit chyby. Nechtěl ztratit vážnost u svého staršího kolegy. Posádka by měla spolupracovat. Nemělo by se stávat, že jeden člověk řídí letadlo a ten druhý jen beze slova přihlíží. Kapitán a první důstojník však nebyli v kabině sami. Třetí člen posádky byl nepochybně zkušený pilot. A oblačnost? Přesto až do poslední chvíle mlčel. Jak máme vědět, kdy vyletíme z mraku? Na té nahrávce je slyšet, že než byly spuštěny motory, hovořil s prvním důstojníkem i s kapitánem velmi zasvěceně. Je zřejmé, že to byl zkušený pilot. Po celou dobu letu však nepromluvil. Kdyby viděl, že některý člen posádky dělá něco, co by dělat neměl, anebo nedělá, co by dělat měl, určitě by se měl ozvat. Snižte tah! Jediná slova pronesl až v závěrečné fázi události. Z toho usuzujeme, že do té doby neměl žádný důvod zasahovat do řízení. I kdyby první důstojník zakročil, nikdo už nezjistí, zda by se podařilo letadlo zachránit. Události nabraly rychlý spád. A protože se odehrály krátce po vzletu, pilotům zbývalo na řešení velmi málo času. V březnu roku 2006 byla vydána závěrečná zpráva. Jasné odpovědi však nepřinesla. Podle egyptských odborníků mohla nehodu způsobit kterákoliv ze čtyř možných technických závad. Svou roli mohla sehrát i ztráta orientace, ale za hlavní příčinu ji podle nich označit nelze. Američtí vyšetřovatelé odmítli připisovat vinu technickým závadám na letadle. Podle jejich názoru nesl zodpovědnost přepravce. Piloti reagují na základě zkušeností získaných během výcviku. A za ten odpovídají letecké společnosti. Společnost Flash Airlines zkrachovala 2 měsíce po havárii. V reakci na katastrofu letu číslo 604 byla zavedena nová pravidla. Měla zajistit přísnější postih za porušování bezpečnostních předpisů. Tato nehoda byla tou poslední kapkou. Zanedlouho vznikla takzvaná černá listina leteckých společností. Pokud kterýkoliv evropský stát zakáže leteckému přepravci létat do své země, k zákazu se automaticky připojí také ostatní členové Evropské unie. Vyšetřovací komise vydala důležité doporučení. Navrhli jsme, aby byl vytvořen speciální výcvikový program, který by piloty naučil včas rozpoznat, že kolegu postihla iluze záletu, tedy prostorová dezorientace. V takovém případě by měli všemi silami především zajistit bezpečnost letadla a všech osob na jeho palubě. Způsobila havárii mechanická závada? Tato otázka zůstane asi navždy nezodpovězena. Vrak letadla spočívá na dně Rudého moře. O pravých příčinách neštěstí se tak mohou všichni zúčastnění pouze dohadovat. Přišel jsem o synovce a neteř. Byly to vlastně ještě děti. Jakou by měli budoucnost? Dá se taková ztráta vůbec nějak vyčíslit? Nedokážu se s tím smířit, protože se nikdy nedozvím, co se doopravdy stalo.
České znění připravilo Centrum převzatých pořadů. Česká televize 2010.